Ahoj, zdravím vás u našeho dalšího podcastu. Dnes jsme tady s panem starostou Líšně, Břetislavem Štefanem. Jak jsi užil Vánoce? Já jsem si docela odpočal, bylo to docela příjemný. Koupil jsem si pár dárků, ty jsem si nadělil a bylo to super. Kolik kilo jsi přibral přes Vánoce? To se na kila nepočítá. Byl jsi někdy už na nějakém podcastu, jak se ti tam líbilo? Ano, víckrát jsem už byl a bylo to vždycky příjemné. Co tě dovedlo k práci starosty? Bylo to, že vlastně tady pod Saleskem je velká plocha, říká se tomu Rokle, a ta plocha se měla zastavět. A mně se to nelíbilo, takže jsem v roce 2006 se začal o tu lokalitu zajímat. Potom jsme provedli anketu, kde nakonec bylo nějakých 500 odpovědí a většina lidí si přála, aby tam zůstala zeleň nebo nějaký lesopark, a to bylo vlastně to, co mě přivedlo k práci v samosprávě. A sněl jsi o tom, když jsi byl malý, že budeš někdy starostou? Rozhodně ne, když jsem byl malý, tak jsem sněl o takových praktičtějších věcech jako popelář, protože si můžeš vozit jako na tom vozíčku. Pak chvilinku jsem si hrál s takovou myšlenkou, že bych mohl být pilot, což se zase líbilo paní učitelce, protože já jsem studoval za minulého režimu a tam samozřejmě vojáci byli hodně cenění. Ale ani jedno nedopadlo, nakonec jsem historik, archivář, pracoval jsem v archivu ministerstva vnitra a pak jsem se stal starostou. Tak a co je nejzajímavějšího na práci starosty? Ježiš, to se těžko dá hodnotit, mě to baví jako celek. Myslím si, že to je velký štěstí, když vás práce baví. A myslím si, že je asi dobrý, když si dáte nějaké projekty a vidíte, že ty projekty pomáhají. To znamená, ať už je to třeba oprava, postupně jsme opravili všechny školky, nebo vytvořili jsme nový místa v mateřských školkách, nebo můžeš taky třeba trošku směřovat tu obec. To znamená, že teďka děláme hodně retenci vod, fotovoltaiku, prostě opatření jako blízká přírodě. A to je vlastně, když jsi starosta, tak máš poměrně velkou příležitost formovat, kam se obec má vydat. Samozřejmě potom potřebuješ přesvědčit ve volbách občany a během volebního období zastupitele. A když se ti to podaří, ten smysluplný projekt Uvízt život, tak myslím, že to je úplně super. Jo. To znamená, že jsou to příležitosti, jak měnit věci k lepšímu. A máš nějaký zajímavý zážitek? Takhle jako z práce starosty? Mám jich spoustu s tím, že na radnici nebo na úřad většinou, nebo stejně do nemocnice lidi nechodí, když jsou zdraví nebo když nemají problémy, takže ty, co chodí na radnici, tak většinou chodí s nějakým problémem. Takže těch zážitků je více, bych řekl, těch méně pozitivních, ale pak taky se mně občas stane, že máme i kladný nebo dobré odezvy, ale za těch 13 let je to 6 mailů nebo dopisů, kdy jsme za něco byli pochváleni. Prostě když něco uděláš dobře jako starosta, tak se to bere jako samozřejmost a za to na radnici se nechodí chválit. Tak. A kdybych chtěl být starostou, dej mi nějaký tip, že jako jak toho docílit? Tak to je hodně těžký. Myslím si, že v tom hraje velkou úlohu náhoda, protože jako cíleně od začátku být starostou, to je poměrně náročný. Asi nejdůležitější je vědět, co bys chtěl v obci změnit. To znamená mít nějaký nápad a pokud se ti podaří přesvědčit dost lidí na to, že ten nápad je dobrý, tak je velká šance, že budeš starostou. To znamená, že musíš přinést nějakou pozitivní změnu, nějaký pozitivní projekt a přesvědčit ostatní o tom, že je to pro obec důležitý. A když se ti tohle podaří, tak máš i velkou šanci být starostou. A o čem můžeš a o čem nemůžeš rozhodovat, jelikož jsi starosta? Tohle je velmi složitý. Třeba na Slovensku tam jsou přímo volení starostové a mají velké kompetence, nebo v Německu tam jsou dokonce starostové volení na 8 let a ty jejich kompetence jsou díky tomu poměrně silné. My to máme trošku jinak, takže já když vedu jednání, tak je to pro mě někdy docela složitý, protože já představuju de facto 1/7 hlasu, který je potřeba, což je rada, máme 7člennou radu a vždycky záleží jakoby na rozhodnutí rady, nikoliv starosty. Takže já spoustu věcí jakoby chystám, připravuju a ty kompetence jsou velmi jakoby omezený.
ale mám možnost vlastně nachystat ty věci, zaplatit si odborníky, kteří mi pomůžou jakoby ten projekt nebo ten nápad nějakým způsobem zrealizovat, ale vždycky o tom musím přesvědčit ostatní. Což je vlastně princip jako demokracie. To znamená, že skutečně není to nikdy jenom o jednom člověku, je to o více lidech a tím se snažíme vyvarovat určité chybě. To znamená, když vidí víc očí nebo víc lidí se zabývá nějakým nápadem, tak se vyvaruješ jakoby nějakých přešlapů. Ale jako starosta v České republice příliš kompetencí jakoby jasných nemá. Jak dlouho jsi každý den v práci? Od rána do večera. Ale de facto starosta nebo i zastupitel, to je 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu. To znamená, že furt. A co se týká třeba vánočních svátků, tak jsem měl vlastně v prosinci jenom asi 4 volné dny. Těch povinností, to jsou nejenom pracovní povinnosti, ale jsou to i ty nějaké čestné povinnosti, jako třeba rozsvěcení vánočního stromku, nebo organizace silvestrovského pochodu, nebo farmářské trhy. Jako je toho spoustu, co člověk musí dělat i mimo tu řádnou pracovní dobu, která by se mohla odvíjet třeba od úředních hodin. A třeba teďka, když jsem sem přicházel, tak jsem šel z práce a ještě jsem tam dokončoval jednání, takže vlastně je to práce, která vyžaduje mnohem víc, než je 180 hodin, má měsíční penzum jakoby pracovní doby. Ale říkám, já mám to obrovský štěstí, že mě to baví a když tě práce baví, tak asi moc nehledíš na čas. A máš nějaký přesčasy? Mraky. Spoustu přesčasů, myslím si, že to jsou asi desítky hodin jakoby měsíčně, možná i víc. Na internetu jsme vyčetli, že se rád věnuješ jachtingu, je to pravda? Je to pravda, každý rok minimálně 2krát jezdíme na jachtu. Letos jsem byl na začátku prázdnin, to jsme byli v Řecku a na podzim jsem byl v Chorvatsku. S tím, že vlastně na začátku prázdnin jezdím s rodinou a přáteli a na podzim jezdíme, je to taková jako pánská záležitost, ne kvůli tomu, že by jsme nechtěli, aby byl někdo další, ale on nikdo další nechce, protože většinou škaredý počasí, prší, hodně fouká, tak jsou to kamarádi, kteří vlastně preferují takový závodnější jachtění a zároveň vlastně jsou na tu přízeň, vlastně se na ní těší, na ty vlny, na ten déšť. Takže minimálně 14 dní v roce trávím na jachtě. A děláš to teda i závodně? Ne. Byl jsem na nějakých regatách, účastnil jsem se a nebyli jsme poslední, protože jedna posádka odstoupila, takže byli jsme předposlední a od té doby jsem žádnou jachtu nejel, regatu. Chceš se zúčastnit nějakého závodu? Už ne, na nějaký závod velký nemám ambice. Máš hodně volného času? Víme, že svůj volný čas trávíš nebo věnuješ občanům Líšně. Moc volného času mě nezbývá, ale když ho mám, tak jsem pořídil vlastně do Líšně 2 chovy slepic, s tím, že jedna je brokly, jeden chov, a myslím si, je takový příjemný zpestření, že když tam chodí děti, tak mají možnost vidět drůbež, která už není zase tak běžná ani na venkovských dvorcích, tak jak to bývalo dřív. A mně to přijde takový jako zajímavý zpestření. A ještě jeden chov je na radnici, tam jsou jakoby takové speciální rasy, jsou to mini slepice, takže aby nezabírali moc místa, ale tam bylo takové atrium, které vlastně k ničemu nesloužilo, tak tam je taky takový malý chov. A myslím si taky, že to je velký zpestření a když se tam na jaře vylíhnou kuřátka, tak je to vždycky obsypaný dětma. Takže to je jedna z takových těch aktivit, které mě baví, a potom mám nebo rád pracuji se dřevem. Toho času tolik už není, protože ono to vyžaduje trpělivost a člověk se na to musí soustředit. Dokonce právě jednou ve spěchu jsem si ufrézoval kousek prstů, protože už jsem někam spěchal a prostě na práci s nářadím a hlavně jako tady tímhle elektrickým výkonným, tak je potřeba se soustředit, takže tam jde můj volný čas, kterýho moc teda není. No. A nestalo se někdy, že ty slepice třeba uletěly nebo... Ne, ještě se to nestalo a tam ono je to velmi jednoduché, protože já vybírám ty, co neumí lítat. Aha. Cestuješ? Cestuju, ale mám tam takový 2 dilemata. Za prvé, já bych chtěl, když už někam jedu, tak tomu věnovat ten patřičný čas, to znamená něco o té zemi vědět nebo nějakým způsobem to poznat.
A kdybych měl letět někam dál, tak samozřejmě, nebo nebaví mě letět do Egypta zpátky, přijde mi to jako v zásadě nudný a zároveň nezodpovědný. A pokud člověk jen tak cestuje za palmy a písek, za palmami a pískem, tak to prostě nedává smysl. To mně přijde, že to není nic o poznávání a jestli chci relaxovat, tak můžu relaxovat mnohem blíž a nemusím tolik zatěžovat takovou planetu. Jo, ale takový velký sen z cestování mám. Já bych hrozně rád jednou, pokud někdy se mi to povede, tak já bych hrozně rád chtěl do Japonska, ale chtěl bych tam jít aspoň na 3 týdny a procestovat ho, poznat tu kulturu trošku blížeji, vidět jejich divadlo, jet Shinkansenem. To je takový jako věc, co bych určitě chtěl, vlastně všechny 4 velké ostrovy, nebo třeba i Okinawu. To by mě jako zajímalo. To je takové moje jako velké přání a třeba si to jednou splním. A mohl bys divákům nějakou zemi doporučit? Hele, je to hrozně jednoduchý. Všude v Evropě je to velmi krásný. Není to asi o konkrétní zemi, ale prostě když člověk v Evropě chce a hledá, tak najde spoustu jako utajených krás a jako myslím si, že není potřeba cestovat tak velkou dálku, abys našel hezké věci tady u nás na Moravě nebo v Rakousku, jako úplně super, nebo v Maďarsku. Není potřeba cestovat kus světa. A někdy se stane, že člověk lítá po světě a vlastně ani neví opravdu to, co je v sousední zemi. A to je škoda, protože ty krásy tady jsou. Takže žádný doporučení, ale myslím si, že je dobrý poznávat Evropu, cestovat po Evropě a to je tak vše. Víme, že se Saleskem spolupracuješ na provozu kluziště. Chodíš si občas zabruslit? Byl jsem každý rok, jenom letos ještě ne. Tak to musím napravit. Aha. A chodíš bruslit jakoby často? Ne, už ne. Už se pomaličku dostávám jako do toho věku, že ten sport už nemůžu dělat tak aktivně. V minulém díle jsme se ptali pana ředitele Saleska Petra Matuly, kam chodí na obědy a jestli mu chutnají. Kam chodíš ty? Já chodím tam, kam ty. Já chodím na základní školu Novolišenskou. Aha. A chutnají vám tam obědy? Já jsem nenáročný, já jsem rád, že mi někdo vaří, takže mě to docela chutná. Máš nějaký zvláštní talent, který bys chtěl sdílet s našimi diváky? Tak já o žádném zvláštním mimořádném talentu nevím. Když se nudíš na jednání, co děláš? Kreslíš si nebo pouštíš si hudbu? To je dobrý. Já se na jednání samozřejmě nikdy nenudím, ale když se opakují nějaké teze nebo myšlenky, tak si maluju po papírech. Různé geometrické obrazce. Máš nějaký trik na to, jak přežít ty nekonečné debaty? No vy jste sám. To je jediný trik, zapojit se a výst je. Jak to vypadá s tebou a s technologií? Hraješ třeba nějaké hry nebo používáš sociální sítě? Tak co se týká počítačových her, tak ty už dlouho nehrají. Řekl bych tak 10 let. Naposledy mě můj syn donutil hrát World of Tanks. To už ale nehraju letoucí. Na to nemám čas. Co se týká sociálních sítí, tak já to skutečně vnímám jako nástroj komunikace k mé práci, ale v zásadě nevyužívám. Myslím si, že člověk by si měl chránit své soukromí a sociální sítě, tak jak jsou využívány, tak tohle to vylučují a mě to vlastně svým způsobem nepříjemný. Já si myslím, že není potřeba, aby o vás kdokoliv mohl zjistit, co potřebuje, případně toho zneužít. Prostě myslím si, že je to příliš velké riziko, takže využívám to jenom v rámci jakoby svých pracovních povinností, v rámci komunikace, řekněme public relation, ale nikoliv jako pro soukromé sdělení. Co se týká technologií, tak ty se učím používat stále, je to pro mě vždycky určitý diskomfort překonat nějakou bariéru technologickou, ale když si uvědomím, že prostě pro tu práci, kterou dělám, dává smysl, tak jsem schopen i s panem ředitelem Matulou natočit video.
A mají slepice na radnici jména? Ne, já bych si je nezapamatoval. Nemají. A jak často je tam chodíš krmit? Každý den. A proč je tam vůbec máš? Protože tam bylo jenom na slepici na Fátriu bylo jenom takový smutný betonový místečko, kde nic nebylo. A mně vlastně přišlo, že by to mohlo být takový jako zajímavý zpestření. A já jsem si všiml, že do té rokle chodí spousta maminek s dětma, nebo i školky a vždycky děti, když někam jdou, tak potřebují cíl. A vím, že právě v té rokli jsem několikrát slyšel, že říkají, půjdeme se podívat ještě na slepičky. A je to takový přirozený cíl a mě to vlastně zaujalo. A dal jsem to stejný, jsem vlastně zopakoval na radnici, v tom atriu, a slyšel jsem to taky. To znamená, že vlastně jsme vytvořili takový jako zajímavý místo, který se dá pojmenovat a vlastně to svým způsobem naplňuje jako cíl, co děcka by mohli chtít vidět. Jo, asi jim nebudeme říkat, hele, pojď se Jozífku podívat na budovu radnice. To není tak zajímavý, ale když se malýmu klukovi nebo holčičce řekne, hele, pojď se podívat na slepičky na radnici, tak oni jdou, protože v tom vidí cíl. Děti často vidí krásu úplně v jiných věcech než dospělí a myslím si, že to je zajímavý. Piješ pivo? Já piju pivo. A kam na něj chodíš? Vlastně kamkoliv. Hele, tady těžko říct. Já chodím na pivo do restaurací a hodně jakoby tady po Líšni, to znamená, že chodím do líšňanského pivovaru, ale nejradši mám takovou hospodku u Kola, což je na ulici Elplova, kde rád chodím. Zjistil jsme, že tvoje manželka je herečka. Hrál jsi s ní někde? Hráli jsme si tak na dětském hřišti, nebo možná na projezečkách, ale že bych s ní někde hrál jako divadlo, tak to ne. No a umíš zpívat nebo hrát na nějaký hudební nástroj? Moje pokusy byly marné, takže co se zpěvu týče, tak to radši neprovozuji a hudební nástroj jsem nakonec neovládl, takže bohužel ne. Aha. Je nějaká otázka, kterou by si sám položil? Někdy se sám sebe ptám, jestli to má smysl a proč to vlastně dělám. Ale pak si vždycky odpovím, že i když je to třeba jenom dočasný, tak zlepšovat věci kolem sebe a pro lidi dává smysl. A člověk nemůže ovlivnit to, co v budoucnosti bude. A nemůže ovlivnit ani minulost, to, co bylo. Ale může ovlivnit přítomnost. A proto to dělám. Aha. To je hezký. To je dobrý. No a potom máme takovou otázku nakonec, kterou pokládáme jako všem našim hostům, nebo i chceme pokládat, a aby jsme jako pak nakonec chtěli nějak porovnat jejich odpovědi. A co bylo dřív, slepice nebo vejce? No, tak kromě toho, že to je filozofická odpověď, tak já jsem nedávno tuhletu otázku položil umělé inteligenci a ta mi odpověděla, že samozřejmě nejdřív musela být slepice. A vy si myslíte, co jinak? Takhle jako Já si myslím, že to je vlastně filozofická otázka, která zaměňuje příčinu a důsledek a nemá vlastně logické řešení. Aha. Tak my děkujeme panu starostovi za to, že se za námi dorazil a vám divákům děkujeme za zhlédnutí našeho podcastu a uvidíme se zase v příštím videu. Čau! A lajkujte nás! Jo, a odebírejte!